Prolétneme si 20. ročník veletrhu Czech Rail Days v Ostravě, oslavíme 170 let železničního opravárenství v České Třebové a dáme si echt železničářskou svatbu. Přátelé, kamarádi, hlásíme se vás z ostravského veletru Czech Rail Days. Jak vidíte, za mnou je řada novinek, ale to si proletíme až v rámci rubriky Express. My si na úvod dáme historii českou, vlastně československou. Podíváme se na to, jak pokročily práce na opravách slovenské strely. A máme pro vás zajímavost. Dostali jsme se k filmovým záběrům z roku 1936, které natočil Josef Sousedík, jak mu také přezdívali Valašský Edison. Takže pojďme na to, bude to opravdu velmi zajímavá reportáž. Sledujete unikátní záběry slovenské strely při zkušební jízdě v roce 1936. Vlevo stojí Hans Ledvinka, který dal se spolupracovníky motorovému vozu řady M290 aerodynamické tvary. A napravo je Valašský Edison, jak mu přezdívali, tedy Josef Sousedík. Ten pro luxusní rychlíkový vůz vynalezl geniální elektromechanický přenos výkonu. Rozjížděl ho svižně a plynule elektromotorem a když rychlík nabral rychlost kolem 80 km za hodinu, vše převzal benzínový motor. Slovenská strela 001, zachycená na filmovém materiálu, bohužel za nejasných okolností v roce 1960 shořela. Strela číslo 002, která je národní kulturní památkou, prochází od září roku 2018 renovací za 35 milionů korun. A toto jsou nejnovější záběry slovenské strely. Jsme v dílnách Českomoravské železniční opravny v Hranicích na Moravě, kde jsou práce v plném proudu. Řada míst vozové skříně byla samozřejmě napadená korozí, takže bylo nutné některé díly nahradit, vyvařit, takže to zabralo několik měsíců intenzivní práce, které teď jsou u konce a již brzo půjde vlastně celá vozová skříň do základního nátěru a následně bude převezena do lakovny, aby dostala svrchní nátěr lak, který bude původní višňovou červení opatřen. My vlastně pro tu červenou nemáme žádnou oporu v zachovaných nátěrech. Tam neexistuje prostě ta původní červená a nejsme schopní, na rozdíl od té šedý na podvozkách, my ji nejsme schopní porovnat s ničím. My akorát v písemných dokladech máme jasně řečeno, že to je višňová červeň. Takže jsme vyšli z toho, že jsme jednak použili višňovou červeň ČSN 8300 a jednak teda barvu ze vzorníku Tatra, originál Autolak z 30. let. Jo. A tyhle dva odstíny jsou ve hře. Nakonec u odborníků vyhrála višňová červená ČSN 8300, kterou si vyzkoušeli na kousku slovenské strely. Zajímavostí je, že střecha slovenské strely bude po opravách vyvedena ve starozlaté barvě, tak jak tomu bylo v roce 1936. Uvnitř vozové skříně v tuto chvíli není nic z původního vybavení. Jednotlivé části jsou na 8 místech České republiky, kde prochází příkladnou památkovou obnovou. Nyní se nacházíme v Přerově, v dílnách skupiny ČMŽO, Českomoravské opravny železniční, které vlastně provádějí opravu slovenské strely jako hlavní dodavatel. A dnes je kontrolní den, teď jsme tady u podvozků, které jsou kompletně rozebrány. Muselo se rozebrat veškeré příslušenství brzdového systému, plus samozřejmě úplně první byl vyvázaný spalovací motor, plus elektrické soustrojí patentu Sousedík, takže to všechno se vlastně muselo vyndat, rozebrat a se poslat k dalším dodavatelům, kteří se podílí na té opravě. Srdce slovenské strely, tedy motor, byl z Přerova převezen k odborníkům do Kopřivnice, kde ho 4 dny trpělivě rozebírali do posledního šroubku. Motor byl v celkem dobrém stavu, na to, že stál 30 let venku. Při demontáži jsme objevili i olej, takže nebylo nikde nic moc porezlé. A co bylo poškozeno, to se prý dá v celku bez problému postupně opravit, což je tedy velmi dobrá zpráva. Toto jsou sčintily. Během demontáže jsme objevili, že chybějí, proto bylo nutné sehnat nové. Fungují jako rozdělovač, házejí jiskry svíčkám
a zháněli jsme po celém světě, nakonec jsme je sehnali v České republice. A v České republice, konkrétně v Kopřivnici, se našel nesmírně šikovný člověk, Lukáš Prorok, který až s chirurgickou přesností renovuje všechny měřící přístroje slovenské Strely. Toto zařízení bylo ve velmi špatném stavu, pár přístrojů je tam v lepším stavu, ale většina je zničená a některé přístroje chybí úplně. Takže všechno se to musí velmi opatrně rozebrat, protože při demontáži je velké riziko nenávratného poškození, takže velmi odborně a opatrně se to musí rozebrat, uvolnit zarezlé věci zoxidované. A na konci je tento výsledek inu, když někdo umí. Mechanické části se dají opravit, ty jsou většinou z nekorodujících materiálů a ty korodující se dají vyrobit nové, ale elektrické vynutí například musí být uděláno znova ze současných materiálů, protože mosaz a měděné výrobky prostě křehnou a rozpadají se časem. A to je 80 let. Bude hodně zajímavé sledovat, až začnou odborníci sestavovat slovenskou Strelu zpět. Největší obavy panují z toho, zda se podaří zprovoznit sousedíkův elektromechanický přenos výkonu, což byl v roce 1936 bez přehánění světově geniální vynález. Čím to, že byl váš otec Josef Sousedík tak technicky zdatný? Je to docela záhada, protože on neměl, vlastně pocházel ze 7 dětí z velice chudých poměrů a vlastně on byl ve všem samouk. A ani v rodině nebyl předtím nikdo, kromě nějakých řemeslných zručností, nebyl žádný geniální technik nebo něco podobného, ale on musel mít něco, jak se říká, od Pána Boha. Vlastně celý tým, který pracoval na vývoji slovenské Strely, měl cosi od Pána Boha. Ve skromných českých podmínkách totiž vznikla legenda, nabízející luxusní cestování s občerstvením v kuchynce, kterou dnes společnost Tatra Trucks zachraňuje s tím, že by v roce 2020 měla vjet v plné kráse, vlastní silou a nejenom na české koleje. Je tu expresní přehled událostí na železnici. Dozorčí rada Českých drah 10. června odvolala předsedu představenstva Miroslava Kupce, který skončil i jako generální ředitel. Důvodem je podle dozorčí rady ztráta důvěry, vyplývající z údajně vážných informací bezpečnostních složek, z nichž některé byly předány orgánům činným v trestním řízení. Miroslav Kupec odmítá jakákoliv obvinění s tím, že se bude bránit soudní cestou. Netradičně přijela část nové dvoupodlažní jednotky od konzorcia Alstom Bombardier pro belgické státní dráhy na testování do České republiky. Vůz nejdříve putoval na lodi po řekách a kanálech z Francie až do Mělníka. Tam byl náklad o délce 36 metrů, šířce 3,2 metry a výšce 5,8 metrů přeložen na speciální návěs s tahačem a následně převezen na testování na zkušební okruh VUZ v Cerhenicích. Z odstavného nádraží Praha-Jih odjela souprava posledních elektrických jednotek řady 451 a 452. Po půlstoletí provozu byly loni definitivně vyřazeny Českými drahami z provozu. Souprava pantografů, panťáků či žabotlamů, jak jim lidé přezdívali, jela přes pražské Vršovice a Vysočany, následně couvala do Libně, aby se pak vypravila směr Smíchov a dále přes pražský Semering do Kladna na Šrotiště. V tuto chvíli zůstala zachována jedna muzejní provozní souprava v Šumperku a druhá neprovozní v Chomutově. A podíváme se také na 20. ročník mezinárodního drážního veletrhu Czech Rail Days v Ostravě. Já se přiznám, že sám jsem některé roky váhal nad tím, jestli má cenu pořádat každoročně, jestli opravdu to množství těch vystavovatelů, množství výrobků takové, aby to bylo každoročně prezentovatelné, ale rok od roku se mi potvrzuje, že opravdu ta realita je takováhle. Nehledě na to, že Česká železnice má stále co dohánět, má stále co budovat, takže je potřeba i tímhletím způsobem to hnát dopředu. Ze zajímavých exponátů, které byly v Ostravě pokřtěny, určitě musíme zmínit vyvíjenou hybridní lokomotivu z CZ Loco, Hybrid Chanter 400. Budeme se jí detailně věnovat v reportáži hned po Expressu. Další křest za účastí Ústeckého kraje se odehrál u modernizované motorové jednotky Regio Sprinter společnosti AŽD Praha, která bude od prosince 2019 nasazena na lince U10 Litoměřice Horní nádraží Most. Je to významné propojení Litoměřicka, Mostecka,
Věřím tomu, že zájem o to bude, protože celou sezónu letní turistickou o to je obrovský zájem. Kromě kompletní opravy jednotky přibylo WC s vakuovým systémem, Wi-Fi, nechybí klimatizace, zásuvky na 230 V, pohodlná sedadla od Borkadu, informační systém a další prvky moderního cestování. Komplexní modernizace probíhala v režii CZ Loko. Já bych chtěl chlapům poděkovat za to, jakou práci tady předvedli. Ty, jak už jsem říkal, soupravy budou 4, budou se postupně dodávat, dostrojovat a zkoušet. A křtěli také České dráhy. Šlo o prototypový modernizovaný vůz BDMTEE 267 s původně koženkovými sedačkami. Teď má vůz nová sedadla a sklopné stolky. Najdete zde také zásuvky, audiovizuální informační systém, Wi-Fi, moderní WC a prostor pro přepravu kol. Pokud čekáte také klimatizaci, nebyla instalována. Touto modernizací by mělo projít celkem 53 vozů pro osobní a spěšné vlaky v Praze, středních Čechách a Pardubickém kraji. A ještě jedna novinka, která rezonovala českou železnicí, tentokrát v podání dopravce Leo Express. Ten odhalil reálnou podobu nových elektrických jednotek největšího čínského vlakového producenta CRRC. Leo Express zatím objednal 3 jednotky a opci má na dalších 30 za více než 5 miliard korun. Jednotky pro rychlost až 160 km za hodinu jsou nízkopodlažní, klimatizované s Wi-Fi a zásuvkami a budou vybaveny novým konceptem kuchyně. Tolik Express a teď si prozradíme 3 výherce originálních USB klíčů Pozor vlak za minulou soutěž. Dnes si připomínáme již 170. výročí od zahájení provozu na spojovací dráze mezi Brnem a Českou Třebovou, kdy provoz na této trati byl zahájen 1. ledna 1849. U této příležitosti náš spolek Polická lokálka uspořádal jízdy zvláštních vlaků s parní lokomotivou 423 009 a soupravou vozů bývalé 3. třídy v trati Česká Třebová Letovice. Kromě toho návštěvníci mohou vidět také bohatý doprovodný program v České Třebové, Svitavách a Letovicích. Pro úplnost bylo 1. června, když jsme si všichni připomínali 170leté výročí od vypravení prvního vlaku mezi Brnem a Českou Třebovou. A jak zaznělo, doprovodných akcí byla u této příležitosti celá řada. My jsme se ale s kamerou vypravili do areálu společnosti CZ Loko, kde oslavovali také 170. výročí. Ovšem železničního opravárenství v České Třebové, které vlastně ona trať do největšího města v Pardubickém kraji přivedla. A co bylo připraveno pro příznivce železnice? No, pro lidi máme jak jinak než lokomotivy. Jsou to především posunovací lokomotivy, protože my jsme přední evropský výrobce především posunovacích lokomotiv. Dál tady můžete vidět i traťové lokomotivy, je tady lokomotiva do varšavského metra, je tady pro osobní přepravu Regiosprinter, můžete tady vidět hybridní lokomotivu. A ta nás zaujala. Jde o lokomotivu Hybrid Shunter 400. Jak už ono číselné označení napovídá, z baterií má ekvivalentní výkon 400 kW a až dojdou baterie, nastupuje dieselový motor o výkonu 129 kW. Na silnici velké téma hybridní vozidla, nechtějí pouštět především dieselová auta do měst a velkých aglomerací. To samé my očekáváme na železnici. Proto hledáme alternativy v posunovacích lokomotivách a po zvládnutí CNG technologie jsme přešli na zkoumání technologie hybridní z pohledu bateriového systému, no a pokračování předpokládáme směr vodík. Stále hledáme tu technologii, která bude nejvýhodnější, hledáme to hlavně z pohledu ekologie a levného provozu.
To naši zákazníci především vyžadují. Ale zpět k bohatému programu. Kromě vystavených statických exponátů velkou pozornost pochopitelně vyvolávaly ty pohybující se. Kromě šlapacích drezín se totiž návštěvníci mohli projet například speciálním drážním vozidlem MUV 75 z produkce CZ Loco, které uveze 7 lidí, má nákladní plošinu a hydraulickou ruku, ale může být dodáváno s řadou jiných zařízení. Ovšem největší zájem byl o svezení se parní lokomotivou. Tady se nacházíme zrovna na lokomotivě typu 1435 BS200, což je tovární typ ČKD, národní podnik Sokolovo. Vyrobena byla lokomotiva v roce 1954. To 1435 BS200 znamená, že je to normálně rozchodná lokomotiva, dvounápravová na sitou páru s výkonem 200 koní. Maximální rychlost mašinky je 35 km/h, hmotnost ve službě 26 tun, roštová plocha 1,2 m2, byla určena vlastně pro posun z cukrovarek převážně. A jak jsem řekl, myslím, bylo vyrobeno jich pouze 19 kusů a dochovaly se do dnešních dnů 3. Z toho 2 provozní a 1 neprovozní. Koho už bolely nohy, ten si dal něco dobrého u stánku s občerstvením, anebo se nechal občerstvit show Leoše Mareše, který to rozjel ve velkém stylu. Nás ale více zajímali příznivci železnice, kterých přišlo podle pořadatelů přes 5 000. No, líbí se mi to moc, protože já jsem tady pracoval v roce 57 až 77, 20 let a pak jsem šel jezdit jako strojvedoucí do depa. Takže jsem tady zažil konec páry a začátek motorové trakce. No a teď po těch letech, když to tady vidím, v jakým to je stavu nádherným, jo, jak ty prostory, to prostředí pro ty zaměstnance, tak to se nedá srovnat tomu dřívejšku. To je prostě nádhera. Spokojený a jako Třebovák bych chtěl, aby to prostě tady zůstalo. Teď jsem se dozvěděl, že se má něco stěhovat do Jihlavy, takže doufám, že tady to bude dál pokračovat. Že to je pícha Třebový, bych řekl. Prišiel som sem so synom, prišli sme z Vrútok a prišli sme sa pozrieť na to, ako to robia v českej Třebovej v CZ Loco. První pocity? První pocity, myslím, že velmi dobré. Je to tu perfektní, je tu spousta mašin, člověk spozná výrobu od A až do Z a jsme fanoušcem Pozor vlak, hlavně synové, takže zdravíme štábu Pozor vlak. A my zdravíme všechny, kteří do areálu CZ Loco dorazili. Byla to krásná akce s obrovským množstvím zajímavé techniky, počasí vyšlo, dobrá nálada vládla, takže všem pořadatelům děkujeme za krásnou první červnovou sobotu. Tak na toto místo jste nás poslali vy, diváci magazínu Pozor vlak. Jsme uprostřed masivu Krušných hor, kolem nás jsou hustě zalesněné prudké kopce, sevřené v úzkém údolí řeky Rolavy. Jsme v Nejdku. První vlak přijel do Nejdku z Chodova po takzvané uhelné lokálce už v roce 1881. Staré nádraží ale už dávno nestojí. V první polovině 90. let 19. století se vedly diskuze o tom, že by vznikla nová železniční trať z Karlových Varů přes Krušné hory do Saska. Tato trať byla zprovozněna 15. května 1899 a vlastně i v souvislosti s výstavbou této železniční tratě, která se nazývá Krušnohorský Semmering, vznikla i nádražní budova v Nejdku. Krušnohorský Semmering mnohokrát zaujal filmaře. Například tu vznikal americko-britský film Na západní frontě klid, československý snímek Na konci světa, anebo přímo na nádraží v Nejdku český seriál, který proslavila hláška Na tragický život, já jsem pes. Poznali jste? Na podzim roku 1983, jestli se nepletu, tady byl natáčen jeden z dílů seriálu Vlak dětství a naděje. Když se v centru Nejdku kdekoliv postavíte, vidíte podle staveb, že to bylo od počátku hodně bohaté město. Nejdek vděčí za svůj vznik dolování, konkrétně hornictví, cínu a železné rudy. Jako město vzniklo ve 13. století, ovšem první zmínka pochází z roku 1340. A zajímavost, po nástupu železnice se za rok v Nejdku postavilo tolik domů, co před železnicí za 10. A to už šlapeme k místu, které vlastně také souvisí s železnicí. Tak jsme došlapali k železniční trati, která vede z Nejdku do Horní Blatné a já sedím na Ovčím mostě. Nebo také, jak někteří uvádějí, na zapomenutém mostě. Proč zapomenutý? Protože původně tady jezdili povozy, ale dnes tu potkáte maximálně nějakého turistu.
Od železničních atrakcí, vlastně ještě jednou vidíme, jsme se přesunuli ke kouzelnému místu. Na Tisovském vrchu totiž v letech 1895 až 1897 nechal nejdecký krušnohorský spolek postavit kamennou 24 metrů vysokou rozhlednu Paindl. A když vystoupáte 111 schodů, tak se vám naskytne kruhový výhled na střední a západní Krušnohoří, Karlovy Vary, Doupovské hory, Klínovec a tak dále a tak dále. Jsme zpět přímo v Nejdku, kde nemůžeme vynechat křížovou cestu. Byla postavena díky majetné vdově Aně Marie Heklové, která odkázala 28 000 zlatých právě na tyto účely. Nejdecká křížová cesta vznikla v letech 1851 až 1858, je dlouhá 1600 metrů a čítá klasických 14 zastavení. Od druhé světové války křížová cesta chátrala tak, že zůstaly pouze poškozené kamenné kapličky. Naštěstí se v roce 1999 nápravy chopilo občanské sdružení Jde o Nejdek a v roce 2008 byla cesta slavnostně vysvěcená. Tyjo, tak jsme vyšli 1600 metrů, jsme na křížovém vrchu, překonali jsme převýšení 110 metrů a přátelé, tady jsou nádherné výhledy na Nejdek, pojďte se podívat. Ještě svačinka s malým odpočinkem a tam někde dole je vila z roku 1927, Heinrich Hájek. Krásná vila, co říkáte? Ovšem je to Retromuzeum Nejdek a budou tam dokonce i vlaky. Pojďte. Nacházíme se v Nejdeckém retromuzeu. Od letošního roku je tady vlastně nová expozice věnovaná pouze Heinrichu Matonymu a jeho podniku v Lázních Kyselka, čili historie ze značky až do roku 1950. Miluju muzea, kde se dá něco vyzkoušet. Tady jsem například u zařízení, kterým se plnila vlastně kyselka do láhví. Láhev z láhví, láhev z láhví, láhev z láhví. To byla historická stáčírna na ruční plnění lahví. Je to jedna z mála neoriginálních věcí v muzeu. Jinak jsou to vlastně výhradně originální předměty, jako dobové fotografie, certifikáty k minerálním vodám a ochranným značkám, pamětní medaile, kroniky lázeňských hostů a tak dále. V té kronice hostů, co je tam za zajímavý zápis třeba? Je tam zajímavý zápis a to je zápis roku 1852, kdy se do kroniky zapsal řecký král Otto. Co tam napsal? Děkuji za výlet na krásné místo. Otto. A když se podíváme na ty medaile, jaké příležitosti vlastně jsou vydány? Tak první z těch medailí je vydána k 1. březnu 1905 k výročí 40 let podnikání Heinricha Matonyho a ta druhá je první medailí, kterou Heinrich Matony dostal za minerální vody v roce 1873 ve Vídni. Slíbili jsme železnici, i tu zde najdeme. Například fotografie Kafemlejnku, tedy parní lokomotivy 300-623, která vozila vagóny plné minerálek od roku 1895. Pokud jste viděli seriál Já Matony, v němu vrchnost nechtěla železniční provoz dovolit, ale ve skutečnosti to tak vůbec nebylo. Heinrich Matony železnici postavil ji ve velice krátké době, což mu v podstatě vyneslo místo ve státní radě pro železnici a v podstatě jediná podmínka, kterou si Buštěhradská dráha dala k tomu, aby mu povolila koncesi k provozování železnice, tak byla ta, že si ji bude provozovat pouze na své vlastní náklady. A ještě jedna zajímavost. Už jste viděli benzínový lokotraktor, který jezdil po Matonyho železnici? Je to vlastně přestavěný automobil Praga. Prostě běžte se podívat do Retromuzea Nejdek, bude se vám tam hodně líbit. Tak to máme z Nejdku všechno, pište nám další tipy na pozorvlak@azd.cz. Mně už jede vlak, takže utíkám. Mějte si krásně. Železničáři mají denně ve svých rukou nesmírné hodnoty, které musí přepravovat spolehlivě a bezpečně. Ale nejcennější ze všech hodnot jsou lidské životy, pracující člověk. Proto tím více je třeba dbát na dodržování všech ustanovení předpisů, dělat svou každodenní práci odpovědně a pečlivě. Přesto je ještě mezi železničáři celá řada zaměstnanců, kteří si službu neodpovědně ulehčují, služební předpisy lehkomyslně znevažují. A navíc takové počínání omlouvají snahou urychlit železniční dopravu. Jaký je výsledek? Ujetí vozu, obvykle posunujícího dílu, bývalo častou mimořádnou událostí. S tímto motivem pracuje také známý film Železný dědek. My se dnes ale podíváme do Vrbna pod Pradědem.
Dopravně Vrbno pod Pradědem, která je konečnou stanicí dirigované trati Milotice nad Opavou Vrbno, posunoval místní nákladní vlak 8150. Posun byl vlakvedoucím tohoto vlaku, dirigujícím dispečerem, povolen do 12:00. Ve 12:10 měl totiž do Vrbna přijet motorový osobní vlak 2607. Až sem to bylo všechno v pořádku. Tehdy, 27. srpna 1961, posun představoval oplenové vozy. Část z nich byla ložena dlouhým dřívím, kládami. Ve filmu účinkující lokomotivu 423-0114 vyrobili roku 1930 a vyřadili v roce 1968. Na záběrech také uvidíme motorový vůz M131-1. A tady začíná dlouhý řetěz chyb a nedostatků v práci. V této dopravně není posun odrazem dovolen, že by o tom ani jeden z vlakového mužstva nevěděl, vždyť za výměnou číslo 1 je už 17-promilový spád. Všichni zaměstnanci byli přece přezkoušeni z prováděcího ustanovení pro tuto trať. Je tohle práce pro vlakvedoucího? Řízení a dohled na správně vykonávaný posun je snad přednější. A už je čas pro ukončení posunu. Teď rychle připravit vlakovou cestu pro motorový vlak na kolej číslo 1. Jedna chyba se začíná vršit na druhou. Z tehdy běžného posunu se dnešním bezpečáku musí dělat nevolno. Chytání posunujícího dílu za jízdy, absence ochranné přilby, však také bývalo u posunu velké množství smrtelných úrazů. Nedbale zajištěné vozy se daly do pohybu, ale pomocník netečně přihlíží. Vlakvedoucí, aniž by vyčkal uzamčení výměn a výkolejek ve vlakové cestě a aniž by měl klíče ve sběrném zámku, ohlásil dispečerovi ukončení posunu, uzamčení výměn a volnost první koleje. Dirigující dispečer dal proto souhlas k odjezdu vlaku 2607 z Karlovic do Vrbna. Když vlakvedoucí zjistil, že vozy jsou v pohybu, bylo už pozdě. Bylo už opravdu pozdě. Všechny pokusy zastavit rozjeté vozy byly marné. Na 17-promilovém spádu se už vozy nedají zastavit. Teď už nezbývá nic jiného, než čekat. Ujetá souprava řízla výměnu a pomalu nabývá na rychlosti. Na stoupání 17 promile to půjde rychle. Proti ní jede osobní vlak, jehož cestující nic netuší. Prázdný vůz, který narazil první, nadskočil a hrnul skříň motorového vozu M131-1301 pryč. Z rozbité nádrže vytekla nafta, která se vznítila. Přívěsný vůz se podařilo odpojit a otlačit, ale v plamenech zahynuli všichni, kteří jeli v motorovém voze a jeden cestující z vozu přívěsného. Celkem 19 mrtvých. Práci na železnici nelze odbývat. Je třeba dodržovat dopravní předpisy. Neměla by být tato připomínka už opravdu poslední? Příště si ukážeme zajímavý náborový film do služeb Modré armády pod názvem Příležitost pro vás. Máme hodně netradiční zarážku, ryze železničářskou svatbu strojvedoucích Michály Koláčkové a Jana Hájka. A užili si to náramně.
Nevěsta vyrazila z Liberce turnovským motorákem M152 0604 do nádherných Rinoltic. Mimochodem toto nádraží získalo v roce 2013 titul nejkrásnější nádraží České republiky, kde na ní čekal ženich a odehrál se zde obřad pod širým nebem. A až se váš společný vlak prodlouží o další malý vagónek nebo vagonky, radujte se z toho a užívejte si to. Můžete mi věřit, že pak už nic nebude takové jako dřív. Táží se tedy nejprve tebe, ženichu Jane Hájku, zda dobrovolně vstupuješ do manželství se zde přítomnou nevěstou Michaelou Koláčkovou. Ano. Děkuji. Táží se také tebe, nevěsto Michaelo Koláčková, zda dobrovolně vstupuješ do manželství se zde přítomným ženichem Janem Hájkem. Ano. Přeju novomanželům hodně štěstí, zdravíčka a celý život, aby proběhl krásně. Všechno nejlepší, hlavně společnou cestu, ať už vlakem nebo jiným dopravním prostředkem a hlavně ať jsou spolu šťastní a dodržují svátost manželskou. Spoustu krásných zážitků, rodinných, přátelských a ať doplujou kam potřebujou. Hodně štěstí do nového života jejich, ať se jim daří, ať se mají rádi. A k přáním se přidává také celá redakce magazínu Pozor vlak. Vinšujeme, abyste Michaelo a Honzo jeli celý život po správné koleji. Železnici zdar. Přátelé, a jsme v závěru tohoto vydání magazínu Pozor vlak, vlastně skoro v závěru. Máme pro vás ještě soutěž. Ptáme se na otázku, kolikáté výročí železničního opravárenství v České Třebové vlastně oslavovali. Pokud víte správnou odpověď, pak ji pište na adresy uvedené na obrazovce, a to do 15. července 2019. A teď je to už opravdu vše. Mějte se krásně a železnici zdar! A my ale nebudeme začínat novinkami. Já si lítám, já se vznáším nad zvukovou rychlostí. Já si lítám, já se vznáším. Kolem nás jsou hustě zalesněné prudké srázy kopců, sevřené vůzké řeky. A už to nepůjde. Jde to. Tak, jdeme. A když vystoupáte 111 chodů, tak se vám Já jsem to drbnul.